Jo, čus, já jsem narozdil z dnešní videa a v dnešním videu to je speciální video, protože zareagoval na mě Aron na SH. No a co on mě řekl, to se dozvíme v dnešním videu. Dejte like, odběr se zvonečkem, protože toto můj nový buď reakční i herní kanál dohromady a můžeme jít na video. Čau lidi, já jsem Aron a dneska takhle vás tady vítám u dalšího videa. Dneska tak tady je takový menší problém, protože mám jednoho kamaráda. No, kamarádi jsme i YouTube kolegové, jo, takže asi tak. Jako Prostě kamaráda, no. A vlastně nedávno tak se stalo to, že nebo nedávno. Dneska, já nevím, kdy to vidíte vy, ale přišlo mi tak nějak oznámení, že jistý youtuber Norvex.cz Jo, to jsem já, hoši. Přišlo oznámení. Pozor, teďka už it's Norvex.cz, jo, ale furt mi říkají prostě lidi Norvex, takže tak. Prostě Norvex. Že tady nejnovější video před 36 minut. GG, jak to tam napsal Norvex, ale jo, samozřejmě chápu. Teď nevím, jestli mě půjde vůbec vyhledat, můžeme to jít zkusit, dáme a pánové, jdeme vyhledat se. Skválně, jestli to půjde, jo. I to s potržítko Norvex. Tak, zkusíme se vyhledat, aspoň takhle. Bez velký CZ. A no, Orvex jsem nechtěl úplně. A no, jakože Norvex? Ne, nejde to, ok, takže úplně nejde. Zkusíme dát ještě kanály, jo, počkej. Shorts vydán, nově nahráno, no tak to tam nebude. Ne, není. Můj kanál tu zatím není, to je jedno. Tohle prostě, vidíte, tady tento. No. No tam je? Já uču starnou. Jo, to je můj starý YouTube kanál. Nekončím. Ano, je to clickbait, nekončím, jenom prostě, abych to vysvětlil, to bude i v tom videu. Dostala jsem extrémně moc na můj tento kanál, který mám takhle. Tak jsem dostala extrémně moc, jakože nahlášení, takže nejspíš dostanu ban. Tak jsem se přesunul na It's Norvex, abych to upřesnil. A protože je to můj fanoušek, dá se říct, že? Jo. Jo, byl jsem jeho fanoušek, jsem i jeho fanoušek, ale momentálně jsme YouTube kolegové. Na to jdeme zareagovat a jdeme na to. A video z dnešní videa, nebudu všechno zdržovat, může mít na to podle videa, nebo podle náhledovky, co právě vidíte. Tak končím. GG, to jsem klepnul, ne, nekončím. Jo, jenom se přesouvám na druhý kanál. Je to pravda, ale ne tak doslova. Co vidíte právě teď, toto video, tak za chvilku byste tam třeba tak 3 hodiny, 4-5 hodin od vydání videa. Tam uvidíte jeden kanál, třeba napíšte. 4-5 hodin. 4-5 hodin jsem to nedodržel, no nic, jakoby, když se na to můžu kouknout. Jo, GG, no, GG, bylo to cca, no, bylo to třeba po půl hodině hnedka. No nic, tak jsem to nedodržel. Mně se zdá, že už to tady je, ale tak. Nevadí. To je ten druhý kanál, nebo to jsem já, mi volá, hej, čus, hej, 20 lidí tě nahlásilo. Jo, tady se k tomu dostávám. Prostě bratranec mi volá, hej, čus, hej, 20 lidí tě nahlásilo. Já na něco mleš. No 20 lidí tě nahlásilo, mně se to tenkrát stalo, i ty víš, že se mi to stalo a dostala jsem ban. GG, no, říkám, no tak tě to čeká asi to stejný, no. Tak jsem byl cooked. Teď se to zjistil před asi půl hodinou. No a by the way, my jsme si i volali, my jsme si i psali s Aronem a zrovna před tou půl hodinou, jak jsem to pak dotočil, já jsem šel ven, protože mi bylo z toho špatně, tak jsem šel ven se odreagovat, prostě si zahrát foču za takhle. Takže asi nějak tak, ale prostě je to těžký, jo. Veškerý díky patří Aronovi.
Bez toho by to nic. Jo, to je pravda, jakože čete, to je pravda, protože já bych to vlastně jinak neudělal, ten YouTube znova. Nevzniklo, tady máš shoutout, Arone, je to extrémně dobrý borec, který díky němu jsem natáčel na YouTube. Nevím proč, já mi přijde, ahoj, já jsem Aron, naslouchal kluk, co miluje hry. Já nevím, jestli to jakože udělaný tebou, anebo ChatGPT, mě to přijde hrozně ChatGPT, ale to je jedno. Jsem rád. On to vlastně, počkej, on to natáčí. Jo, teď se tam pánové dostáváme do fáze videa, kde on řeší thumbnaily, což úplně nepotřebujeme. My bychom nejvíc potřebovali tam rozebírat lekcemi střih, ale nejvíc potřebujeme toto. Jemu to určitě pomůže, běžte na ten jeho nový YouTube. Jo, to mě, díky, to mě právě krásně Aron prostě vyhnul, což děkuji. Aspoň jak to lekce pomohlo, jo. YouTube kanál, kde já se s ním, podle mě se s ním domluvím, že vlastně už... Jo, musím ještě natočit video, doufám, že touto reakcí lekce se to spraví. Už někdy teď, tak vydá zase nějaké video, což já bych se nedivil, protože 6 odběratelů, kam all good. Takže jo, 6 odběratelů, ale už máme 7, to je první věc, za co vám chci poděkovat. Druhá věc, vydám nějaký obsah, už konečně první video a let's go. Já vlastně, pokud sleduješ tohle Norvexy, ano, sleduju. Tak já ti docela jako trošku fandím, dá se říct, že? Doufám, že ti to vyjde něco podobně jako mě. Tak to by se mi určitě hodilo, jakože tady mít 335 jako místo těch 7, tak bych byl velice rád. Jo, nechci, aby se byl lepší než já, ale tak. Jo, toto možná, já viděl to i můj kámoš, kritizoval to lehce, kámo. Buď ticho, kámo, doslova, jakože všichni se předbíháme, jo, takže asi tak. Chápeme se. Jo, chápeme se všichni. Ale jako chci, aby se ti dařilo něco jako mě, prostě ať se ti daří. Já věřím, že se ti bude dařit. Já tohle jdu hned editovat a vy to vidíte vlastně hned tenhle den, kdy to vidíte dneska 14.11. Takže to hned vidíte, takže já... U mě to úplně nebudete hned vidět, GG hoši. Jsem rád určitě a doufám, že Norvexy vyjde ti to. Já ti fakt věřím, fakt. Ono to hrozně teď vypadá, že on úplně to myslí ironicky, jako že mi to nevíde. Teď to třeba, teď to vypadá hrozně. Tak jo, takže pro dnešní video je to vše, doufám, že dáte třeba odběr. OK, takže dámy a pánové, toto byla reakce Norvex končí z YouTube. Já doufám, že se vám toto video líbilo, dejte mi like, odběr se zvonečkem, protože bych to potřeboval, požeňte algoritmus, ať toto video víc lidem doporučuje. No a doufám, že se nevidíme jenom teď, ale snad i příště. Zatím čus.